Vítejte na mobile.cz, já se vám opět zhlásím z veletrhu CES v Las Vegas a v ruce držím nový tablet Windows 8.1 s názvem ThinkPad 8. Jedná se o tablet, kterým Lenovo útočí do stále oblíbenější kategorie tabletů s úhlopříčkou displeje 8,3 palců, tedy tam, kde kraluje například Apple iPad mini, anebo v nedávné době, do které vstoupil například LG G Tab s úhlopříčkou právě 8,3 palců. Jedná se o tablet, který pohání Intel Quad-Core Bay Trail procesor, jedná se o Intel Atom, který si můžeme právě ukázat také zde, jaký přesně procesor to je. Jedná se o Intel Atom CPU Z3770 s taktem 1,46 GHz. Uvnitř máme 2 GB RAM. Tablet je krásně kovový, mám z něj opravdu velice dobrý pocit, bohužel je ale poměrně těžký, takže nečekejte, že by se jednalo o nějakého střízlíka, ta hmotnost je opravdu veliká a také tloušťka není nejmenší vzhledem k tomu, že se jedná o plnohodnotný Windows 8 tablet a nejedná se o RT-čkovou verzi. Každopádně výbava tohoto tabletu je velice působivá. Jak už jsem říkal, displej má úhlopříčku 8,3 palce, ale rozlišení je Full HD, což znamená velice jemné zobrazení. Vidíte, že ty dlaždice jsou velice malinké a celé to zobrazení je velice jemné. Na přední straně máme 2-megapixelovou kameru, na zadní straně potom 5-megapixelovou. Lenovo slibuje až 8-hodinovou výdrž tohoto tabletu. Co se týče dalšího příslušenství, tak zaujal mě právě tento kryt, který zde máme nasazený právě nyní. Jedná se o magnetický kryt, který se přicvakává zde na pravé straně. My jsme si ho nyní odendali a vy se tak nyní můžete podívat také na zadní stranu tabletu. Vidíte, že vzhledem k tomu, že tablet patří do řady ThinkPad, tak zde máme i toto ikonické červené LED podsvětlení, tuto malinkou LEDku, kterou nalezneme u většiny produktů této řady. A zde právě můžete vidět už zmiňovaný 5-megapixelový fotoaparát. Na zadní straně ještě naleznete 2 stereoreproduktory a samozřejmě nezbytnou nálepku, že se jedná o plnohodnotný Windows 8 tablet. Pojďme se ale věnovat zpátky tomuto pouzdru, které už jsem nyní nakousl. Když ho zavřete, tak se tablet automaticky uspí, což je rozhodně velice užitečné. A pokud ho zase odemknete, tak se tablet probudí. Na tomto našem vzorku to ale, jak vidíte, nefunguje, ale před chvilkou mi to ještě fungovalo. Ostatně jedná se ještě o prototyp. Každopádně, co je velice zajímavé a ukazuje to trochu toho fištrónu, který Lenovo má, tak je tento pravý roh, protože pokud tento tablet držíte tímto způsobem a chcete si například něco vyfotit, tak vám v tom vadí kryt. Ne tak ale zde. Vy si takto jednoduše odklopíte cíp krytu a můžete fotografovat, což mi přijde opravdu geniální a je to velice originální, bez toho, abyste se museli bát například, že čočku někde poškrábete, a protože jinak je chráněná. Tolik tedy Lenovo ThinkPad 8, já se tady odendám tento kryt, abych vám ho ještě mohl ukázat v celé jeho kráse, který by měl vstoupit na trh někdy v únoru 2014 za cenu zhruba $399, což je v přepočtu necelých 8 000 korun, ale bez daně, takže z daní to vystoupí ještě o něco výše a celý tablet bude tak o něco dražší než v případě například Apple iPadu Mini 2 s Retina displejem, který nabízí velmi podobnou výbavu jinak. Tolik tedy pohled na Lenovo ThinkPad 8, já vám děkuji za pozornost.